Hello, this is Jake Burton here in Prague with my wife Donna, CEO of Burton, and you're watching Echo Box on Prima Cool TV. Go shredding. Go snowboarding. Dneska vás, přátelé, nemusím nějak extra vítat, protože vás už uvítal praktický vynálezce snowboardingu Jake Barton Carpenter s jeho ženou Donou. V rámci své návštěvy Prahy a českých hor souhlasili s tím, že trochu pokecáme o jejich story. Jake jako velmi chytrý muž pověřil co by mluvčí svoji ženu, která je aktuálně i šéfkou celého Bartonu. No, uměl si to pěkně zařídit. První věc, na kterou přišlo, byla legendárnost České republiky, co se snowboardingu týče. Jo, slyšíte dobře. Spoza železní opony tu tenhle ten sport v 80kách doopravdy frčel. Totiž pán jménem Luděk Váša vyráběl prk na podomácku a dokonce se s nima tehda dostal i do fajnovýho receptáře. No nejdřív mi pověste, jak je to dlouhé, jak je to široké. A to důležitý, tohle byly totální kopie Barton prken, a to i včetně loga. Skvělá práce, pane Váša. It's amazing. People just wanted to surf on snow. They wanted that feeling, and when they saw it, I'm amazed at what people did here. And the history here in the Czech Republic is very similar to the history of Burton and the history of the sport when it started, and they got involved in competitions. Říká se, kdo neskáče, není Čech. Možná je čas to vzhledem k historii změnit na kdo nesnowboarduje, není Čech. Jinak, když už jsme u té historie, pojďme využít tý dokonalý možnosti zeptat se Dony na to, jak prostě tahle vztahově životně snowboardová story začala. I was living in New York City, so I thought I was very sophisticated, and I went to a small town in Vermont to go skiing over Christmas, and I met a guy in a bar. And it was 1981, and he said his name was Jake, and he made snowboards, and I laughed. Did you know what the snowboard is at the time? No, nobody knew what it was. He made a couple hundred. It was a wood board with a rope on the end, some straps. He worked pretty much by himself in a barn in Vermont, and I was from New York. You know, maybe I'll have a good time with you while I'm here. Yeah. And then, you know, when it got serious, I remember my mother cried, and she said, "I thought you were going to marry some nice New York lawyer, doctor, like, and not this snowboarding hillbilly." And yeah, she said, "I don't think he combs his hair." Jak vidíte, i když není od rodičů takovej support, jako byste si představovali, vyplatí se lehká rebelie. A rebelie celkem byla i mezi prvníma firmama, který vyráběli prkna. In the beginning there was another company from California, Sims Snowboards. Yeah, yeah. And it was the two of us, and we wanted to kick their ass, and they wanted to kick our ass. So it made us, like, it pushed the technology very quickly, okay. I think, to have kind of two dominant companies. They're long gone. We kicked their ass. Kromě toho, že Jake s Donou museli zápasit s ranou konkurencí, taky museli zápasit i s konzervativníma majitelema lyžařských center, který dlouho nechtěli snowboardisty pouštět na sjezdovky. Málo kdo ale ví, že snowboard na sjezdovce nebyla vůbec ona prvotní myšlenka. There was never a vision for it, like to be at ski areas. Actually, in the very beginning, it was during the oil crisis, and skiing had become very expensive, gas had become very expensive, and Jake thought of it as something that you would do, you would hike up. Do you remember the first feeling when you got on the board when Jake told you, like, try it, and you tried it? Like, was it fun for you, or like, how did you... No, it was awful. No tak jasný, to byly ty prototypy, že jo. Ale potom se všechno otočilo a z newyorský sofistikovaný lyžařky se stala snowboardistka jako poleno. I remember growing up skiing and, you know, over and over trying to learn the correct way to do the turns and keep your feet together. And it was painful, you know. With snowboarding, it's a much freer, more creative feeling. Jake a Donna jsou už na první pohled free a kreativní jako snowboarding sám. Na otázku, jaký je jejich nejvíc cool snowboardový zážitek, Donna odpovídá takhle. I think one of the coolest things we've ever done is we took our whole family around the world for a year,
and we followed the winter. Čili rok s rodičima si lítám po světě, furt se držíme toho nejlepšího zimního počasí a celý rok se snowboarduje. To je hodně slušný. Ptal jsem se Donny, jakým směrem se ubírají vlastně jejich děti. Jestli drží partu a věnují se rodinnému řemeslu, no prakticky to tak je, až na jednu hodně povedenou výjimku. I have one son who's teaching English in a small town in Peru. Wow, that's yeah. Very nice. Yeah. So he must be he was probably in the jungle. Maybe drink some ayahuasca, then knew what it's all about. Oh, he loves ayahuasca. Yeah. I want to go, that's on my bucket list, to go with him to do that. S Donou jsme začali u zrodu snowboardingu ve Vermontu a skončili až u peruánských indiánů a jejich tradičních medicín. Už chápu, proč její syn všeho nechal a učí tam angličtinu. Je totiž jediný člen z rodiny Barton, který je oficiálně osvícený a nepotřebuje už vůbec nic. Doufám, že jste si užili tenhle výjimečný rozhovor a moc se těším v dalším Ekelboxu. Tak ahoj.